vole, fotíš? Viděl jsi to, ty vole? Ty krávo, no, já jsem dojezdil. To si děláš, kozy. Ty vole, jak já chtěl zarvat vypad, ty vole. Ty pičo. Viděl to svět? Tak máte fotografa, no. Já teď tak něco prasklo. Ty pičo. Tyba to s tím nebudu ani chodit nahoru, ty vole. Počkej, bacha, teď. No to si děláš, kozy.